Takže asi je na místě se zeptat, jak to, že u snídaně za 215 korun nedostanu to, co jsem si reálně objednal. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále Jdeme žrát. Dlouho jsme se takhle neviděli, že bych byl rovnou i s obličejem takhle na začátku videa, za což se omlouvám. A taktéž se omlouvám za ten neúplně dokonalý zvuk, který teďkonc je v tom novým provizorním domácím studiu. Makám na tom, slibuju, že ne do příště možná, ale brzy si to spraví, to bude skoro dokonalý. Každopádně dnešní díl bude opravdu speciální. Možná si pamatujete, že jsme kdysi točili snídaně KFC, pak jsme točili snídaně v Mekáči, pak jsme točili snídaně v Bageterii Boulevard. A dneska jsem se rozhodl, že to musíme posunout zase o trošičku výš, protože jsem zjistil, že dokonce i pan Polreich nabízí rozvoz snídaní. A ano, pro nás obyčejný smrtelníky je to dost drahý. Jak samotný ty snídaně, tak i ten dovoz, ale co bych pro vás neudělal, takže dneska si tam objednáme. Ochutnáme spoustu věcí, ne všechny, protože by to stalo něco přes 3000, hádám, jestli jsem to počítal správně, ale dneska jsem si tam objednal celkem 6 položek plus dovoz, který mě stál 150 korun, protože bydlím díky bohu v Praze, protože kdybych bydlel v okolí Prahy, tak tam taky dováží, ale tam to stojí 390 korun. Pokud ale náhodou bydlíte přímo v centru Prahy, tak si tam můžete dojít osobně a je to pak zdarma. Ten odběr, ne snídaně samozřejmě. Dneska jsme tam i s dovozem utratili za snídaní 918 korun a ano, je to skutečně nejdražší snídaně v mém životě. Zatím teda. Pokud by se vám dnešní video líbilo a chtěli byste víc podobných z takových těch lepších restaurací, tak tam hoďte třeba 10 000 lajků a já zkusím najít něco podobného. Každou chvilku by to mělo dorazit, vy si mezi tím určitě připravte něco dobrého k jídlu a jdeme na to. Tak, snídaně nám dorazila, jak vidíte, a dorazila dokonce přesně na čas. Já jsem si to objednal mezi 10:30 a 10:30, tam si můžete vybrat vždycky okénko půlhodinový, a dorazilo to přesně na 10:00, takže paráda. Pojďme se podívat, co tady máme. Dostali jsme dvě takhle obrovské tašky plný. Tady máme nálepku Café Imperial. Vyndáme si to. To je croissant. To je rolka. Tohle je smutíčko, který jsme si tam objednali, což je docela zajímavá věc, k tomu vám řeknu něco víc, až to budeme ochutnávat. Tohle je docela zajímavá položka v té tašce. Mám tady celý, řekněme, košík pečiva. A koukám, že nám trošku popletli snídaní. Nevadí, podíváme se na to. Já bych začal asi s tou nejdražší a největší položkou. Tohle jsou, přátelé, jejich americká snídaně, která stojí 215 korun a měla by obsahovat podle popisku dvě míchaná vejce, slaninu, rajčata, klobásky a bramborové placičky. Pečivo k tomu není, takže tohle je všechno. A pokud by vás zajímalo, kolik váží jejich americká snídaně za 215 korun, tak i s obalem je to 393 gramů. První, co vidím a z čeho nejsem úplně jako šťastný, možná jste si všimli taky přes ten obal. Za prvý pan Polreich si nepoladil ty obaly, ale nevadí. Ono to samozřejmě jde otevřít i nožem, ale nebyla by to přece taková sranda. První dost nešťastná věc, kterou vidím, jsou ty vajíčka. Já jsem si totiž objednal jejich americkou snídaní, kde mají být míchaný vajíčka. Oni tam mají v nabídce ještě totiž anglickou snídaní, kde jsou dvě sázená vejce, což je tohleto. A oni to tak nějak zkombinovali, protože všechno ostatní odpovídá přesně té americký, který jsem si objednal. A z nějakého důvodu mi tam ty míchaný vajíčka nechtěli udělat a dali mi tam sázený vejce. Což upřímně, kdybych si to objednával pro sebe, ne pro recenzi, tak to okamžitě reklamuju. Protože za prvý objednal jsem si schválně tohleto, protože pokud mě sledujete delší dobu, tak víte, že takovýhle vajíčka já nemůžu z nějakého důvodu jíst. Že jakmile je tam takovýhle tekutej žloutek, tak mi to nedělá moc dobře. Takže asi je na místě se zeptat, jak to, že u snídaně za 215 korun nedostanu to, co jsem si reálně objednal. Což je teda převelice smutné. Každopádně ale nebudeme hnídopichové a zkusíme se s tím nějak poprát. Já vám to takhle ještě přiblížím na kameru, abyste se podívali trošičku blíž, jak to vypadá. Máme tady tedy dvě vajíčka. Doufám, že to nepraskne ten žloutek a nepoteče.
půlku grilovaného rajčete, slaninu, který je tady docela dost, mám tady pár dobrých solidních plátků, 3 malý párečky tady a 2 vajíčka. Taková se docela slušná snídaně. Já si nejsem jistý teda, jestli nějaký pečivo k tomu by mělo být nebo ne. Já si nějaký vezmu. Ale v popisku žádný nebylo. Pokud by vás mimochodem zajímalo, co všechno v tom je, tak tý máme malinkou kajzerku, 2 toastový chlebíky, které jsou teda příjemně měkký, a 3 takovýhle celozrnný kroasány. No a přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeji dobrou chuť a já to jde ochutnat. Přiznám se, že jsem čekal, že tyhle bramborové placičky budou masnější, ale masný vůbec nejsou. Takový příjemný bramborový těsto a chuťově jsou opravdu výborný. Zkusíme slaninu. Jako takhle, jak jsem byl trošku smutný a naštvaný na začátku kvůli těm vajíčkám, tak jak to ochutnávám, tak ta naštvanost pomalu odchází. Jo, je to drahá snídaně z úplně základních surovin, který si dokáže připravit velice pravděpodobně i každý 12-letý kluk doma, ale všechno prostě tak nějak chutná dobře a chutnám ještě párečky. Asi chápete, že už jenom tím rajčetem si mě podplatili. Nicméně, ale docela všechno tady chutná dobře. Trošku mě mrzí ty míchaný vajíčka, že jsme neochutnali, ale jako dostat tohle na začátku dne, teda pokud nemáte žádný problém se srdcem a můžete tučnější věci, tak si myslím, že je to docela solidní začátek dne. Trošku vám s tím bodovým hodnocením, protože za prvý popletli si tam část jídla, a to docela podstatnou část, ale jak už jsem říkal, všechno ostatní chutná parádně. Já bych to viděl asi na takový kompromis 8,5 bodů z 10. Je to drahý, ale pokud na to někdo má, tak si to velice pravděpodobně užije. Jako další teď máme jich omeletu se šunkou a sýrem za 135 korun. Píšou tady omeleta ze 3 vajec se šunkou a sýrem, pečivo. Takže pečivo tady k tomu konečně je. Já to asi rovnou otevřu tím nožem, ať se tady netrápíme tak, jak se trápila ta omeleta v tom obale. Když vám ji takhle přiblížím na kameru, tak vypadá docela solidně. Je to dost velká omeleta a pokud vás zajímá, kolik to váží, tak i s obalem je to 314 gramů. Dnešní recenzi nebylo přáno, protože sousedí zase začali vrtat. Já si myslím, že to bez zbytečných odkládání můžeme takhle napíchnout a ochutnat. Tak přiznám se, že ačkoliv na povrchu je ten stav v pohodě, tak uprostřed je taková trošku jako syrovější. A zase já a moje zvláštnosti, co se týče vajíček. Každopádně, já osobně bych si ji asi neužil. Teoreticky, kdybych byl na místě a řekl si o lepší propečení, tak by to bylo určitě lepší, ale chutná docela dobře. Poctivě připravená, výborná, obrovská omeleta. Myslím si, že tomu můžeme dát krásný 9 bodů z 10. A jdeme na další jídlo, tentokrát to jsou párečky s hořčicí, křenem a chlebem za 145 korun. Ono všechno je to, jak vidíte, v nějaký vodě. A když u párečku bych to pochopil, tak tady vůbec nevím teda, odkud pochází. Každopádně opatrně si to vyndáme, utřeme. A jak vidíte, máme tady celkem 6 párečků, což je docela solidní porcička. Zase, jo, stojí to 145 korun. Jo, párečky si každý dokáže ohřát doma. I kdybyste si koupili ty úplně nejluxusnější v nějakým dobrým uzenářství, tak jo, vyjde vás to levnějc. Ale o tom si tady dneska nebavíme. Myslím si, že každý si dokáže rozhodnout sám, jestli prostě jako si bude objednávat s dovozem párečky, což jo, je to jedna z největších blbostí, co se dá objednat s dovozem. Nicméně ta možnost tu je. Pojďme si jeden páreček takhle namočit do hořice a ochutnáme. Jo, je to výborný masový páreček s výbornou hořčicí. Je to přesně to, co toho člověk čeká, když si objednává dovoz párečku za 145 korun. Má cenu to hodnotit bodově, nejsem si jistý, ale pokud byste chtěli, tak je to 9 bodů z 10. Na 10 to bohužel nemá, protože to skutečně nic, co byste ochutnali a řekli si wow. Jo, jsou to dobrý párečky s dobrou hořčicí a pokud máte rádi křen, tak i ten tady máte. Ale pořád si myslím, že je to trošku nesmysl si to objednávat. Já jsem to tak nějak všechno snědl bez toho pečiva. Tak to ochutnám aspoň zvlášť. Tak tenhle croissant je výborný teda. Úplně mě koušky uvnitř, na rozdíl od té kajzerky. U té jsem měl takový divný pocit, že tam zůstala ze včerejška. Ale tohle je víc než fajn.
I ten světle je super, takový hrozně hutný těsto a pečivo tam dostanete evidentně skutečně kvalitní. Když už se bavíme o pečivu, tak se můžeme rovnou vrhnout na sladký. Tohle je, přátelé, croissant máslový s vanilkovým krémem za 69 korun. Přiznám se, že když jsem ho viděl na obrázku, který se vám tady teď objeví, tak jsem si říkal, že 69 korun je dost. Ale když ho teď vidím na vlastní oči, tak co si budem, není to úplně ten nejmenší croissant, který jsem viděl. Dokonce, když se ho zvážíme, tak zjistíme, že i s krabičkou má 180 gramů, což je hmotnost takových dobrých 2 až 3 obyčejných croissantů, takže ve finále proč ne, vypadá hrozně chutně, hrozně křupavě. A tady máme takovou, co to je, čokoládová nálepka. Nevím jak vy, ale mě si na to hrozně zbíhají sliny a skutečně když jsem ho zvedl, tak je to takový monstrózní croissant. Tady asi to nevidíte, ale když jsem odhrnul to čokoládovou destičku, tak tady můžeme vidět ten krém samotný, abych ho s dovolením ochutnal takhle. Ještě takhle vám to otočím, abyste to viděli. A jdeme na to. První kousnutí bohužel absolutně bez krému. Asi bude tady uprostřed. Ale jako samotný croissant zatím výborný, hodně výrazná máslová chuť. Parádní, úplně jemně uchutnaný krém, který díky bohu není příliš sladký, čeho jsem se bál asi nejvíc u tady toho croissantu, ale je úplně tak akorát. Tady vidíte, že i toho samotného krému je teď dost. Řeknu vám to takhle, jestli už je z těch ostatních jídel, který jsme tady dneska zatím měli, jsem vždycky přemýšlel, jestli to za ty peníze stojí nebo ne, tak tady ani přemýšlet nemusím. I těch 69 korun, za který to prodávají, je podle mě teda absolutně adekvátní cena za něco takhle výborného, takhle poctivě připraveného. Za mě krásných 10 bodů z 10 a já se to neskutečně užívám. Otázkou ale je, jestli si úplně stejně budu užívat tuhle croissantovou rolku plněnou čokoládou za stejný 69 korun. Pokud vás zajímá hmotnost, tak s krabičkou to má 144 gramů. Když si to otevřeme, tak zjistíme, že to zabalili tak dobře, že to dali do 2 krabiček, ok. To se může stát. Ona popravdě v tom obale ani nevypadala tak velká, jak vypadá bez něj. Koukněte se na tohle, to je úplný, jako, tady je moje pěstička, která přímě není úplně nejmenší. A tady máme čokoládovou rolku. To není rolka, to je role. Pojďme si ji zvednout. Takhle nějak vypadá. Dole vypadá, že by mohla být trošičku připečená, ale možná to je ta čokoláda. Jdem to ochutnat. Jak vidíte, je to úplně neskutečně nadýchaná věc. Ty čokolády po 2 kousnutích, tady není úplně jako nejvíc, ale možná, že se skrývá zase víc uprostřed. Jako takhle, není to sice tak přeplněný jako ten croissant, ale toho čokoládového nebo spíš čokooříčkovýho podle mě krému je tady tak akorát, prakticky u každého kousnutí nemáte pocit, že ho tam není dost. Je to zase opravdu výborná rolka, sice ten croissant mi chutnal trošičku víc, protože mi navodil trošičku nostalgický vzpomínky na dovolenou v Itálii před 3 roky asi, když jsme tam ochutnali croissant s krém chantilly, nebo jak se to jmenovalo, a chutnalo to velice podobně příjemně. Tohle je fajn rolka na výborných 9 z 10 a zase ta cena té porce a té kvalitě víceméně odpovídá. A jako poslední tady máme, přátelé, tenhle ten zázrak. Vy si totiž u Polreicha můžete objednat kromě obyčejných snídaní i takovéhle smoothie nebo fresh koktejly tam mají a mají docela velký výběr. Tohle to konkrétně, co jsem si objednal já, je smoothie dračí ovoce, který stojí 135 korun. A obsahuje tady, jak vidíte, banán, kokos, kešu, kokosové mléko a dračí ovoce. Před otevřením protřepat k okamžité spotřebě. Mám tady dokonce i čas výroby, který je asi před hodinou, takže by to mělo být úplně v pohodě. Je to příjemně vychlazený, takže si to protřepeme a otevřeme. První, co cítíte, když si k tomu přičichnete, je kokos. Samozřejmě, protože ten tam má nejvýraznější vůni a jdem to ochutnat. I co se týče chutí, tak i tam je nejvýraznější kokos a kokosové mléko, které je trochu zjemněné a dochucené těma ostatníma přísadama. Ale jako jo, chutná to výborně, je to hodně osvěžující. Já si bych za to dal těch 135 korun, to je zase otázka, ale vím, že i v nějakých frutisimech a v podobných stáncích
podobný nápoje stojí podobný peníze, takže vyčítat Café Imperial, že jsou o pár korun dražší než stánky v supermarketech, by bylo scestný. Není to sice žádný chuťový terno, ale docela fajn, jako vypiju to, užiju si to, svěží mě to, velice pravděpodobně mě to i zaplní, takže kdybych tohle to bral jako snídaní, nevím, asi bych si vybral ten croissant upřímně. Ale každopádně, kdybych měl popsat bodově tu chuť, tak by to bylo na dobrých 8 z 10. A pokud podobné věci máte rádi, tak jich v nabídce mají víc než dost. Tak přátelé, tohle to byla naše dnešní recenze a ochutnávka snídaní z Café Imperial od pana Polreicha. A já musím říct, že jsem docela spokojený. Ono, co si budem nejvíc, mě asi potěšilo, zlepšil i náladu ten croissant ke konci, ale i všechno ostatní jídlo bylo na velice vysoké úrovni. A kdybych dnešnímu podniku měl dát nějaký celkový bodový hodnocení, tak by to bylo na parádních 9 bodů z 10. A pokud vás něco z toho zaujalo a chtěli byste to taky vyzkoušet, tak teď aspoň víte, co můžete čekat. Klidně si to objednejte, ochutnejte si to sami, udělejte si na to svůj vlastní názor. Protože jak vždycky říkám, ten je ze všeho nejdůležitější. A pro dnešek je to ode mě všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu moc rád, jestli ho podpoříte lajkem a sdílením. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.